Zdravím lidi, já jsem Honzaj a s dnešním kratším videem se po delší době obrátím na Hearthstone komunitu. Těm totiž byly vydány nějaké ty teasery na novou expanzi, která má v blízké době vyjít. Jelikož mě baví hádat a přemýšlet ohledně různých spekulací ve Warcraft loreu a byl jsem konec konců imičkem označen, který tyto informace pro Hearthstone komunitu shromažďuje, rozhodl jsem se pro vás nějaké ty informace shrnout. Sice někteří můžou namítat, že Hearthstone je dead a tedy nevyplatí se pro ně dělat žádný content, ale hej, když teď ten content nikdo momentálně nedělá, tak někdo prostě musí. Ještě předtím, než začnu mluvit k samotnému tématu, tak pokud mi chcete dokázat, že Hearthstone není dead a podpořit moji tvorbu, nejlíp tak uděláte pomocí lajku na video a odběru na mém kanále. OK, takže nyní se zaměříme na to, co víme. Hearthstone rozeslal několika velmi vlivným a slavným streamerům různé věty, které mají nějakým způsobem napovědět, o jakou expanzi se bude jednat. Tyto věty jsou: A storm is coming, the storm is closing in, can you hear the thunder? The darkness is draws near, a storm draws near, a decade cementing storm is coming, darkness descends, darkness looms upon the garden, a storm approaches. Omluvte moji anglickou výslovnost, ale hej, pořád lepší než cloud. Zároveň na oficiálním Twitteru Hearthstoneu se objevil jakýsi gif, který má trochu také napovídat, čeho se to zhruba bude týkat. No a z toho se dají zhruba vyvodit 3 až 4 témata, kterých by se to mohlo týkat. Samozřejmě, musím dodat, že je všem jen spekulací a tady se můžu plést, jelikož sám o sobě Hearthstone je docela nepředvídatelný, když si prakticky jede po své vlastní ose a nejede tolik podle lore Warcraftu jako takového. Každopádně, jdeme na to. Téma číslo 1, Alakir, Neptulon a další Elemental Lordi. Prvním takovým tématem, který se dá z toho popisku vyvodit, je něco kolem bouře, tedy blesků a vody. K tomu sedí Elemental Lord větru Alakir a Elemental Lord vody Neptulon. Dále také z Elemental Lordu máme již několikrát i Dagnarose a jediný Elemental Lord, který se tak vůbec v Hearthstoneu neobjevil, je Terrazan, která zastupuje element země. Je však otázka, jestli se na tu kartičku vůbec se s tím vzhledem vejde. Teda, co? Každopádně, co tím chci říct je, že i když Blizzard často své postavy na kartičkách recykluje, je otázkou, jak by to udělal právě v případě Elemental Lordů, kteří až najednou ve své plné originální formě již kartičky mají. Číslo 2. Outland a Elemental Furies. Elemental Lordi na Azerotu nejsou jedinými velkými elementály ve světě Warcraftu. Celou dobu totiž v Hearthstoneu trochu opomíjí až snad na jednu expanzi Outland a Draenor. Říkám až na jednu expanzi, protože jedna expanze se díky goblinům odehrála v Netherstormu, nebo aspoň se to dá tak říct. No a je možné, že se Blizzard může obrátit na další zónu na tomto rozbitém kontinentu, a to sluný a travnatý Nagrand, kde se nachází Throne of the Elements a hlavně Elemental Furies. Nagrand jako takový je obecně jednou z nejoblíbenějších zón hráčů celého WoWka a tedy osobně i mojí nejoblíbenější, a tak si myslím, že by Blizzard expanzí okolo něj získal u hráčů nějaké plusové body navíc. Můžeme ještě na gifu jako takovém vidět něco, co se vznáší a dost se to trůnu elementu podobá, i když normální trůn v Nagrandu je na zemi. Číslo 3. Outland a Lady Vash. Ještě u Outlandu zůstaneme. Létající Throne of the Elements by znamenalo, že někdo v Outlandu dělá bordel a mění postavy na sochy zarostlé mechem. Ten někdo souvisí evidentně s vodou a bouří. V Outlandu se nachází ještě jedna taková postava, která i souvisí s temnem, a to Lady Vash, což je bývalá nejvěrnější služebnice královny Ashary, která nyní slouží, nebo aspoň ve své době sloužila Illidanovi. V Outlandu měla za úkol vzít veškerou vodu ze Zangarmarše a napumpovat ji do jednoho velkého jezera, aby tím vytvořila vhodné bydliště pro své nagy a zároveň aby se ostatní kreatury podvolily a také začaly sloužit Illidanovi. Toto chování by samozřejmě naštvalo i místní Elemental Furies, takže je otázka, kam by až Lady Vash mohla zajít, kdybychom jí hráči ve WoWku nezastavili. Co se týče soch, mohla by to být reference na nagy jako medúzy, i když ty nedokážou přímo ve Warcraftu někoho zkamenět. Nyní už se ale od Outlandu posuneme trochu dále. Číslo 4. Thunderlord Lei Shen a Mogu. S bouří a blesky a také sochami souvisí ve světě Warcraftu ještě jedna velmi výrazná postava, kterou Hearthstone zatím jen tak naťukl. Jejím Thundergod Lei Shen, vůdce a král Mogu, kterého dle příběhu svrhli Pandareni a o několik tisíc let později v expanzi Mist of Pandaria ho chtěli oživit Zandarali trollové, jelikož byl jejich dávným spojencem. Jeho příchodu do Hearthstone univerza nahrává několik věcí. První jsou tedy blesky, bouře a i ten měnění do postav do soch, jelikož to je věc, kterou prostě Mogu dělali a která s nima souvisí.
Další je fakt, že sám Lei Shen se objevil jen jako Thunder King skin pro šamana, a to po krátkou dobu v rámci bandu pro podporu Hearthstone eSportu. Jako kartička by tedy mohl být dostupný v dost podobném měřítku jako Galakrond, tedy pro každou klasu jiná verze. Ale tady mě klidně opravdu opravte, jelikož co se týče gameplay Hearthstoneu, tak poslední dobou o tom nevím vůbec nic. Nicméně, Lei Shen se svými mogu je hodně pravděpodobný, jelikož by se aspoň celá expanze mohla týkat nějakého velkého mocného záporáka. S Lei Shenem také souvisí jistý Titan Keeper, a to Ra, kterého kdysi Lei Shen připravil o jeho sílu a držel ho jako vězně. Ra se již ve hře objevil, a to v souvislosti s expanzí Saviors of Uldum. Karta Mogu Kultist říká, že pokud máte board plný Mogu Kultistů, vyvoláte tím pro sebe právě High Keeper Ra, který dělá potom docela velký bordel. Navíc, Mogu Kultist má také svou úvodní hlášku The storm is coming. Což už jsme slyšeli jako jednu z těch uvedených hlášek v úvodu. To opět více nahrává právě k Lei Shenovi a k expanzi okolo něj. OK, to by byly moje tipy pro další Hearthstone expanzi. Nyní do komentářů napište, jaký na to máte názor, která expanze by se vám líbila a která se vám zdá jako nejvíce pravděpodobná. Chtěl bych také moc poděkovat Imičkovi, který obecně dává dohromady v Hearthstone skupině veškeré info ohledně této hry a mě dost pomohl s tímto videem ve schánění nějakého toho infa. Pokud se vám video líbilo a chtěli byste mě nějakým způsobem podpořit, znovu vás poprosím, abyste dali na toto video like a odběr na můj YouTube kanál, kde se obecně zabývám příběhem a prostředím Warcraftu jako takového, tudíž i nějakého toho Hearthstoneu, kde mám pro hráče této hry připravený speciální seznam videí týkající se příběhu postav právě z této hry. Nyní už se ale s vámi loučím a přeji vám všem příjemný zbytek dne.